Ahoj všichni, máme tu novou výzvu. Dneska bude Sophie vařit maličké jídlo a šéf mega velké jídlo. Uvidíme, co z toho bude. Hezkou podívanou, děti. Promiň, Sophie, ale nemůžu stavit ruce, když začnu vařit. Oj, promiň, to jsem nechtěl. Hej, nechte toho, víte, co chci jíst? Chci koblihu. Sophie ani nedoufej, že vaříš lépe než já. Nejenže budu mít vynikající donut, ale taky ten největší na světě. Nejprve potřebuju mouku. Ano, tahle velikost je přesně pro mě. To mi bude stačit. Těsto budu míchat v bazénu. Mouce udělám důlek a rozbiju do ní asi 10 vajíček. A rozhodně mléko. 10 litrů bude stačit. Nezbývá než vše promíchat. Moje obrovská metla to zvládne. Ano, to je ta strana velikost na tak obrovské množství těsta. Hej, šéfe, nech toho, jsem celá u těsta. A tady mám ten správný kousek těsta. Šéfovi nebude vadit, si ho vezmu. Teď si ho vyválím tím maličkým válečkem. A teď si z něj vykrojím donátky. Vidíte, to jsou naše budoucí mini donátky. Zbývá jen usmažit. Ale ne, to je tak silný oheň. Jo, dělám koblihu s plamenometem. A taky si svojí můžu osmažit. Paráda. Tak to bylo rychlejší, až jenom mám hotové. Tak, podívejme se na něj blíž. Takhle hodně voní. Perfektní. A teď potřebuju růžovou nutelu. Je z ní velmi dobrá poleva na koblihy. Tenhle balík by měl stačit. Nádhera. Dále si vezmu posyp. Ten je moc malý. A tenhle bude tak akorát. Ozdobím koblihu. A je hotovo. To se mi fakt povedlo. A já si musím do medu nastrouhat trochu růžové čokolády. Teď se ta čokoláda trochu rozpustí. A já ji smíchám s medem. Mám čokoládovou, růžovou i zelenou polevu. A maličký barevný posyp. To je ale nádhera. Posypu všechny koblížky a mám hotovo. Bendy, rychle to ochutnej, dobrou chuť. Wow, to je tak roztomilé. Wow, tohle je tak obrovská. Takovou koblu jsem ještě nikdy neviděla. To je vynikající. Chutná to prostě báječně. A teď ochutnáme ty koblížky. Jsou vynikající, ale něco tomu chybí. Ne. Rozhodla jsem se. Vyhrává šéf. Jo, hurá, vítězství je moje, juchu. Teď chci burger. Čekám na vaše štěnaté hamburgery. Bude hotovo. Na burger potřebuju housku. Co to je? To je tak malá. Jo, tohle bude k ničemu. To je nějaká parodie na opravdovou housku. Co? Ona je ještě menší? Tak to teda ne, tak to nepůjde. A oni by se docela hodila. Jo, Sophie, nech si. A tahle houska je pro mě tak akorát. Teď ji rozseknu na dvě poloviny. S pomocí motorové pily. Ano, ono je skvělým pomocníkem. Teď si vezmu kousek masa. Teda spíš kus masa. A udělám si maté maso. Mlýnek na maso nepotřebuju, když mám takové obrovské velké svaly. Trochu vepře a soli. A teď to můžu hezky rozmlátit. Ano, tahle kotleta je perfektní. Teď ji musíme hezky osmažit. Pro koho se takové malé pánvičky vyrábějí? Já potřebuju něco většího. A mám nápad. Kam jde ten šéf? No dobrá. Tahle nakladená okurka je moc velká. A tahle bude tak akorát. Nakrájím ji na malé kousky. A dám do malé mističky. Naliju tam kečup a hořčici. A udělám moc dobrou omáčku na burger. Jen se podívejte na tu maličkou kotletku. A osmažím ji na maličké pánvičce. Akorát tady mám malý sporák.
Ale to nevadí. Mám tuhle Ironmanovou ruku, ta mi pomůže. Všechno bude hotové za pár sekund. Voilà, kotletka je usmažená. A voní takhle hodně. Dám ji do misky, udělám pár dalších. A teď to nejzajímavější. Sestavíme mini burgery. Housku pomažu máčkou. Tak. Na omáčku dáme kotletku, sýr, ale ten sýr musím ještě trochu rozpustit, aby se hezky roztekl. Tak to bude chutnat ještě líp. Navrch dám další kotletku, zase sýr, zase ho rozpustím a zakryju to další houskou. Zapíchnu tam špejly a můžu se podávat. A kam se poděl šéf? Zatímco se kotleta smaží, můžu si trochu zacvičit. No, už je hotová. Juchu. Vypadá prostě dokonale. A ta vůně. Rychle musím dát dokupy svůj burger. Bendy bude v šoku. Nejprve začnu spodní houskou. Dám na ně hodně kečupu. To asi stačí. Teď potřebuju salát. To tak bude stačit. Nasládám vše na tu kotletku. A teď to ještě chce cibuli a rajčata, které můžu rozfiknout jedním pohledem. Povedlo se. Vyložím na kotletu. Nádhera. Teď tam dám hodně hořčice. A zakryju to vrchní houskou. Povedl se mi výtečný burger. Bendy, dobrou chuť. Wow, to je ohromný burger. Je to jako táta s miminkem. Ale jak se do ní můžu zakousnout? Nejde mi to. No, chutná. Nic moc. A teď ochutnám tenhle burger. Ten je tak maličkatý a vynikající. Sophie vyhrává. Děkuju. Skoro to mám. Mám to. Chci zmrzlenku. Jednodušší už to být nemůže. Tenhle kornout je pro mě tak akorát. Wow, za každým vaflovým kornoutkem je menší kornoutek. Já chci ten nejmenší. Jo, ten mi bude sedět. O, co je to za rány? No tak ho dupe. A, tak to je šéf a jeho gigantské nápady. No dobrá. Přesně. Chci dělat zmrzlinu s ovocem. A víte co? Uvědomil jsem si, že vaflový kornoutek je moc malý. Radši udělám na nuk. Tahle velikost bude tak akorát. Potřebuju čerstvé ovoce, tak jsem si donesl strom. A teď to všechno zaliju fantou. Potřebuju hodně fanty, tak mi můj kamarád přivezl celý nákladák fanty. To mi rozhodně postačí. Jo, udělám ten největší nanuk na světě. Hezky zaliju všechno ovoce. Hotovo! Teď tam zapíchnu tyčinku, aby si malá mohla nanuk vzít a snízdo. No a teď musím ten nanuk hezky zmrazit. Tím mi pomůžou tyhle mrazící spreje. Šéfe, co je s tebou? Páni, on zamrzl. Teď je tu taková zima. Jeho mrazící sprej dokázal zmrazit ovocné mléko. Mám nápad. Rukama na to šát nebudu. Z toho ovocného mléka udělám kuličky a dám je rovnou do svého malinkého vaflového kornoutku. Tyjo, to je právě takhle hodně. To je krása. Bendy, ocení mou kreativitu. Moje zmrzlina už je hotová. Dobrou chuť. Šéfe, musíme podávat naše sladkosti. Ano, všechno mám hotové. Dobrou chuť, Bendy. Můžeš to ochutnat. Wow, tak obrovský nanuk jsem ještě neviděla. Chci ho ochutnat. O, něco je špatně. Je tak studený, že se mi k němu přelepl jazyk. Au, to snad ne, mami. Au. Tak a dost, tohle nanuk už nechci. A tuhle maličkou zmrzlinku od Sefí chci ochutnat. Vypadá takhle hodně. A chutná skvěle. Sefí, jsi nejlepší. Vítězství je tvoje. Hurá, zase jsem vyhrála. Ne, tohle ne, tohle jsem se snažil. A stejně nevyhrál. To snad ne. Nezlob se, šéfe. Sledujte náš kanál. Ahoj, ahoj.